Takže my jsme půl roku neseděli v závodním autě, takže dnešní cesta je především o tom, aby jsme nali nějaký kilometry, všechno si osvěžili, získali důvěru. Samozřejmě sedíme v R5, tato sezóna bude již celá s R5, těšíme se moc. Počasí nám zatím přeje, ráno bylo vlhko, teďka to osychá, teď možná přijde nějaká bouřka, prostě bude to asi stejný jako v Irsku. Miro, po delší době opět v autě, v R5, jak se ti jede? No, tak je pravda, že po hodně delší době, naposled jsme v tom seděli na Barunce a se 2000 jsme jeli naposled Řecko, ale auto je super, jenom si na něho zvyknout a dostat se zase do závodního režimu. Ambice na Irsko? Bude tam velká konkurence, je to součást britského šampionátu, skutečně nedokážu říct, my ze sebe zkusíme vydat, co umíme, doufám, že se s autem zžiju na 100% a ambice dojet, udělat pěkný výsledek, ale skutečně nedokážu říct, jak bychom na to mohli být.